Dobrý den. Sledujete pravidelný deník regionální televize TVS. Sídliště Štěpnice v Uherském Hradišti se dočká nové zeleně. Město odstraní porost ve špatném stavu a vysadí nové keře, ovocné stromy a trávníky. Úpravy zeleně na sídlišti Štěpnice začaly už v loňském roce. První etapa vyšla město na více než 1 000 000 korun. Nyní bude akce pokračovat. Dřeviny, které jsou ve špatném stavu, bude nutné odstranit a nahradit novými. Konkrétně by se mělo jednat o odstranění 31 kusů stromů. Dosazeno by mělo být 64 kusů stromů nových, včetně stromů ovocných. Jedná se o výsadbu keřů, dosadbu nebo založení parkového trávníku, budou tam probíhat zdravotní ořezy, vazba stromů. Cena revitalizace je ve výši 2 miliony 300 tisíc korun. Projekt je spolufinancován ze zdrojů Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci operačního programu životního prostředí. Realizace se předpokládá koncem měsíce února. V rámci Štěpnic se připravuje další projekt, jedná se o revitalizaci zelených ostrůvků v rámci ploch před nákupním střediskem Albert. Projít celkovou revitalizací by měla zeleň, která už je dosluhující. Navrženo je odstranění nevyhovujících porostů a jejich náhrada výsadbou suchomilných trvalek a okrasných trav. Plochy záhonů budou sjednoceny použitím drceného kameniva. Projekt má být realizován v období března až května letošního roku. Poradnu pro pečující otevřel v loňském roce spolek Edukante v Kyjově. Jeho služby využívají desítky lidí, kteří se starají o své blízké. Pečovat o nemocného blízkého, to je úkol, který vyžaduje víc než jen dobrou vůli. Lidé, kteří se chtějí postarat o stárnoucí rodiče, ale i o partnera nebo o potomka, musí zvládnout spoustu nových činností. A největším problémem často je, že nevědí, jak na to. V Kyjově jim v tom už od května minulého roku pomáhá poradna, kterou zřizuje spolek Edukante. My jsme začínali tím, že jsme pozvali diakonii, která tu měla 7 kurzů ohledně péče pro nemocné lidi a bylo to velký zájem. A tito lidé se nechtěli ani po ukončení kurzu rozejít. A tak pro ně byla dál zřízeno 11 kurzů své pomocných pro tyto pečující. A prostě bylo to velice pěkně navštívené. A minulý rok vlastně jsme udělali takovou zkušenost, že je potřeba, aby se ti lidé nadále měli kde scházet. V poradně se zájemci dozví vše, co potřebují, jak podávat jídlo, jak manipulovat s nemocným, jak zajistit hygienu, fyzioterapii, ale i sociální dávky a další věci, které lze zvládnout doma. Chodí sem třeba i Alena Svobodová, která třetím rokem pečuje o svou matku. Tady v tom spolku Edukante jsem se dozvěděla hlavně, jak přesouvat maminku, co se týká přesunu a různé právnické poradny. O potřebě této služby se přesvědčili i starosta František Lukl a jeho zástupce Antonín Kuchař. Sami jste se mohli seznámit s tím, jak důležité je pomoct nejenom tomu samotnému klientovi, který je handicapovaný, nemocný, je to senior, který už se o sebe nemůže postarat, ale jak právě je nutné pomoci i lidem, kteří se doma o své rodinné příslušníky starají. Pomoci jim nejenom psychicky, protože je to určitě velmi náročné, ale také ukázat, kde si můžou zažádat o příspěvek, kde si můžou zažádat o kompenzační pomůcku a vůbec jak o toho nemocného svého rodinného příslušníka pečovat. Za 7 měsíců loňského roku vyhledalo aspoň jednou služby poradny pro pečující ve spolku Edukante 64 klientů. Její vedoucí Ludmila Koloudová ale navštívila 180 domácností, tedy skoro jednu denně. Zájem se podle ní bude zvyšovat, starých lidí totiž bude přibývat a kapacity v různých lůžkových zařízeních jsou nedostatečné. Edvard Bláha, generální ředitel Lázní Luhačovice, získal prestižní ocenění Osobnost cestovního ruchu. Dlouhodobě dbá na vysokou kvalitu služeb, rozvíjí regionální vztahy a prosazuje zájmy lázeňských a hotelových subjektů. Lázně Luhačovice v oblasti cestovního ruchu prosperují, to dokazuje i celá řada ocenění. Jedno v nedávné době převzal i generální ředitel Eduard Bláha, který si z veletrhu Holiday World odnášel prestižní cenu Osobnost cestovního ruchu. Tu nominaci připravovali profesionálové v cestovním ruchu a když oni vidí zpovzdálí moji práci jako hodnotnou a smysluplnou, tak mě, který
při jejím vykonávání jsem jako zavalen problémy, které řeším a nemám ten odstup, tak to vždycky udělá radost a dá to nějaký smysl. O zvolení rozhodla široká odborná veřejnost prostřednictvím ankety. Eduard Bláha uspěl v konkurenci dalších 10 nominovaných. Mezi všechny bylo rozděleno 3,5 tisíc hlasů a téměř třetina patřila právě jemu. Dle argumentů pro nominaci dbá na vysokou kvalitu služeb, rozvíjí regionální vztahy nebo prosazuje zájmy lázeňských a hotelových subjektů. Ve všem přemýšlíme o tom, co udělat pro to, aby i v době, kdy ta ekonomika někdy spadne a poklesne, kdy ten jasný trend, který je v nedostatku zaměstnanců, odchodu mladých lidí do měst, jak tady tu zaměstnanost nebo dostupnost pracovní síly udržíme. A vede nás to k tomu, že přemýšlíme o tom, jak ty své služby proměnit v nějakém střednědobém horizontu. Do lázní jezdí nejen seniori. Díky dětské léčebně si vychovávají pacienty už od útlého dětství. Pro mnohé návštěvníky jsou považovány za místo odpočinku. Eduard Bláha však upřednostňuje jiný typ relaxace. Ten můj profesní život je rozdělený mezi Jáchymov a Luhačovice a rodina je uprostřed v Praze. Takže pro mě pobyty v Luhačovicích a v Jáchymově bez rodiny jsou spojený se sportem, který je pro mě odpočinkem. Takže když nepracuju, tak sportuju. Polovina pobytu je dokonce typu dovolená. Lázně jsou považovány za fenomén celého regionu. Vypovídající je i průzkum centrály cestovního ruchu Východní Moravy. Podle turistů je Zlínský kraj význačný pojmy Baťa a Lázně Luhačovice. 4 desetiletí umělecké činnosti rekapituluje výtvarník Jiří Peša z Veselí nad Moravou aktuální výstavou. Vernisáž byla současně i jeho narozeninovou oslavou. Přesně v den svých 70. narozenin zahájil Jiří Peša ve Veselí nad Moravou výstavu, která ukazuje posledních 40 let jeho umělecké práce. Svými výtvory zaplnil 3 místnosti galerie v Panském dvoře. To, co je vystavené, tak to je to ukázka práce za posledních 40 roků. Jsou to zhruba takové 4 etapy. Tady, kde jsme, Telinority, to je ta nejstarší kolem toho roku 1978, kdy bylo období tady té grafiky. Pak jsou tady věci, novější kresby, které mě provázely celé to období, je to hlavně kresby z cest. A poslední v té 3. místnosti jsou to věci současné, většinou jsou to perovky. Poslední samostatnou výstavu v místě svého bydliště měl přitom tento umělec přesně před 10 lety. Tehdy také připomínala významné životní jubileum. Nešlo ale o jedinou možnost vidět v uplynulých letech jeho práce. Před 4 to byla výstava kombinovaná se skautama, kde působím, kde to byly práce z kronik, z diplomu, prostě kresby pro děcka využívané na ty různé propagační účely. Nebylo vůbec jednoduché vybrat z rozsáhlého díla ukázky pro tuto výstavu. Hledání bylo i pro autora zajímavé. Mnohdy byl překvapen tím, co objevil. Platilo to především pro grafiky, kterým se dnes už nevěnuje. V poslední době hlavně těžím z toho, co bylo, z té přírody, z těch kreseb. Není to už popis, jak bylo u těch předchozích 10 let, ale spíš takové ty zpětně věmy. Využívám detailu a kombinuju to s lidskou postavou. Jsou to hlavně příběhy navazující třeba na starý Nový zákon. Jiří Peša se do kulturního života města zapsal nejen svou volnou tvorbou, ale také prací v kulturním domě, kde jako propagační výtvarník působil od roku 1970. Jeho aktuální výstavu v Panském dvoře lze navštívit do 25. března. Střední průmyslová a umělecká škola v Hodoníně dokáže vychovat absolventy, kteří uspějí nejen v Česku, ale i v zahraničí. Jeden z nich, Jan Grombiřík, předával své zkušenosti studentům školy na přednášce v Hodonínské galerii výtvarného umění. Jak se prosadit ve světě umění i v jeho komerční sféře, se na přednášce svého bývalého spolužáka dozvěděli studenti Střední průmyslové a umělecké školy Hodonín. Jan Grombiřík po ukončení průmyslovky studoval reklamní fotografii na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Školu ale nedokončil a věnuje se vlastním projektům. Já se především soustředím na focení portrétu a architektury a vlastně propojení těchto dvou subjektů dohromady a vlastně to si myslím, že je jedna z věcí, která mě dokázala jako odčlenit od té skupiny lidí nebo fotografů, který tady pracují a nejenom tady, ale jenom ve světě. Další jako divízou je to, že pracuji s filmovou kamerou, takže vlastně celý ten proces od toho, jak to člověk jako vymyslí, po to, jak to zpracuje, tak se dělám vlastně všechno sám ručně.
V přednášce, která se uskutečnila v Galerii výtvarného umění, poskytl Grombiřík studentům uměleckých oborů hodonínské průmyslovky řadu praktických rad a zkušeností ze života fotografa na volné noze. Ukázal jim také svou tvorbu. Že jsem velice poctěn, že můžu stát na půdě této galerie, jelikož můj dědeček Dušan Grombiřík byl tajemníkem Svazu výtvarných umělců dlouhá léta a jsem velice rád, že mě škola pozvala na tuto přednášku a že můžu vlastně pokračovat v tom, co tady děda říkával. Zajímavostí je, že i v dnešní době fotí na klasický materiál. Uspěl už v roce 2011 na mezinárodní soutěži fotografů Frame. Spolupracoval třeba s architektkou Evou Jiřičnou a jeho snímky byly k vidění nejen v Evropě, ale také například v New Yorku. Žije v Hodoníně díky své práci, ale cestuje po celém světě. Ode mne to byla dnes už poslední zpráva. Přeji vám hezký víkend a naviděnou v sobotu.